Na celém světě žije 45 milionů nevidomých. Toto číslo se v následujících 20 letech podle lékařů ještě zdvojnásobí. Již každý stý člověk v populaci má totiž menší či větší potíže s kvalitou zraku. V tuzemsku se jedná o 100 000 osob s poruchami vidění. Ulehčit jim orientaci pomáhá diskrétní informační a naváděcí systém DYNASYS od stejnojmenné české společnosti. Technologie, kterou my používáme, tak je vlastně založena na přenosu signálu pomocí vodivostních vlastností lidského těla. Tady vlastně v téhle části toho sloupku je elektronika, kde je hlasový modul a na něm je nahrána určitá zpráva. Může být v délce 3 až 5 minut a lze tam nahrát vlastně úplně jakoukoliv jazykovou mutaci. A potom k tomu vlastně máme takové malé sluchátko, které když si člověk nasadí na ucho, zapne ho a dotkne se sloupku a dotýká se ho, tak po dobu celého toho doteku on poslouchá tu zprávu, která je vlastně v tom hlasovém modulu v tom sloupku nahrána. Když člověk přijde na nějaký úřad poprvé, tak absolutně nemá představu o tom, kam má jít a musí se vždycky ptát. Takže takovýhle systém, kdy člověk přijde, dozví se, co potřebuje, kde to najde, je naprosto skvělý. Ten systém je určen pro multifunkční využití v interiérech i exteriérech. Lze ho napájet buď z elektrické sítě nebo z baterií, anebo je možno použít i solární články. Je určen obecně pro vlastně jakoby informační systém pro kohokoliv a lze tam nahrát i navigační zprávy pro slabozraké či nevidomé, pro zjednodušení orientace, aby věděli, kde se přesně nachází a uvést jim třeba další body, kam mohou jít dál. Víceméně to může najít uplatnění kdekoliv jsou nějaké informační tabule nebo kdekoliv se sdělují nějaké informace. Já si to umím představit například na nádraží, bylo by i skvělý, kdyby se člověk mohl dozvědět, kde najde nástupiště, kde najde pokladny, samozřejmě na těch úřadech. V podstatě všude, kdekoliv jsou informační tabule, tak si myslím, že by se tohle nechalo krásně využít. Dalšími možnými místy, kde lze zařízení s úspěchem instalovat, jsou galerie, venkovní expozice, recepce velkých firem, zdravotnická zařízení, banky, pošty či třeba městské úřady. Dole v recepci v okamžiku, kdy přijde nevidomý člověk, tak mu recepční nabídne to sluchátko a řekne mu, že první sloupek je tam, odvede ho k prvnímu sloupku a dále už potom ten nevidomý se pohybuje po budově úřadu sám. Říká mi to, že jsem u výtahu v přízemí a mám se dotknout znatové značky a tahle hmatová značka mě vlastně navede ke 2 výtahům. Takže mám se k tomu postavit čelem, najít si výtah a knoflíky. Ty výtahy by měly být ozvučené. Jdeme nahoru do jedničky. Na tom sloupku získám zvukovou informaci do sluchátka, kudy k dalšímu sloupku a hlavně dozvím se tam, v které jsem místnosti nebo u které jsem místnosti, kdo tam sídlí, jaký je tam odbor, s čím mi tam můžou pomoci, kudy dál, anebo zase kudy zpátky. Máme ještě další možnost ozvučení toho informačního sloupku a to je pomocí reproduktoru směrového zvuku. Ten nastavíme jenom do určitého bodu, kde ten člověk tu informaci uslyší a opět nebude rušit nijak okolí, protože si poslouchá informaci sám. Stačí se dotknout a poslouchat. Výrobky nabízené společností DYNASYS samozřejmě vedle nevidomým a slabozrakým skvěle poslouží i zcela zdravým lidem. Například takzvaná haptická neboli hmatová mapa v sobě skrývá klasické písmo i Braillovo. Stejně tak lze statickou verzi diskrétního informačního systému, tedy vysílač ve formě stojanu nebo destičky a přijímač coby sluchátko či směrový reproduktor, doplnit dynamickou verzí. Jedná se o malý notebook s klávesnicí, která má pouze pár tlačítek. Díky chytrému menu v počítači se lidé v hlasové verzi dozví všechny informace, které si jim mohou pro orientaci v budově či terénu hodit.